tomto videu představíme několik příkladů adaptačních opatření z českopolského pohraničí Olomouckého kraje z okresu Jeseník. Pracujeme v pahorkatině, tedy ve zvlněném terénu mezi 2 až 400 metry nad mořem, kde provádíme úpravy terénu. Cílem těchto úprav je vytvořit prostory pro zachycení části vody z přívalových dešťů či tajícího sněhu. Vznikají tím trvalá či vysychající vodní tělesa v zemědělsky využívaných loukách a pastvinách či v hospodářském lese. Voda se do jezírek sbírá z plochy 60 hektarů. Přibližně z poloviny ji tvoří les a z poloviny louka odvodněná trubkovou drenáží. Voda údolnicí protéká pouze po vydatných deštích. Objem záchytných prostor byl dimenzován tak, aby prázdné tůně pojmuly všechnu vodu odtékající z extrémní srážky 100 mm za den. Tam, kde to podloží dovoluje, dochází k zasakování zachycené vody do podzemí. Voda v tůních zaklesává a vytváří tak prostor pro zachycení odtoku z příštího deště. Projekt tak kromě přímé podpory divoce žijících organismů přináší i ukázku umělé infiltrace. Umělé zasakování je pro Českou republiku jako střechu Evropy zásadní adaptační řešení. V obdobném stavu jako Farský les a přilehlé louky u Vidnavy je velká část našich podhorských oblastí. Voda z dešťů rychle odteče a později v krajině chybí. V severovýchodní části sousedního katastru Staré Červené Vody jsme systém drenáží doplnili o menší tůně. Technicky se jedná o přepažení drobných údolnic zemním valem. Svahy prohlubní jsou mírně propustné. Jednotlivé tůně sbírají vodu z ploch od 8 do 30 hektarů luk. Jako doplněk k terénním úpravám se v tomto prostoru snažíme zapěstovat 11 remízků o celkové ploše 3 hektary. Projekt reaguje na potřebu zmírnit negativní důsledky velkoplošného zemědělství. Stromy a keře jsou vysázeny řídce, aby vytvořili bohatou korunu. Bylo vysázeno i 100 ovocných stromů starých odrůd. Tam, kde to bylo možné, přerušili jsme na ploše remízků drenážní trubky. Nejstarším opatřením v oblasti je tato kaskáda větších tůní. Nahradila hlavník trubkové drenáže v délce 500 metrů. Hladina v tůních nezaklesává a tak nedochází k obnově retenčních prostor. Je tomu tak proto, že objem vyhotovených tůní je pro tuto sběrnou plochu za daných srážkových poměrů příliš malý. Otevírá se tak možnost pokračovat v přepažování údolnice směrem do svahu a objem tůní zvětšit. V roce 2023 realizujeme zatím poslední opatření v lokalitě, které v plném rozsahu zachovává původní technickou úpravu vodního toku. Jedná se totiž o příkop polní cesty. Z něj bude vyvedena voda z přívalových dešťů a částečně zachycena ve 3 tůních o celkové ploše hladiny 1 hektar. Představená opatření reagují na probíhající prudké změny podnebí, zejména na změny v distribuci srážek. Opatření jsou vhodná pro horní partie sběrných povodí, kde nevznikají soustavné vodoteče. Takovým zachytáváním části srážkové vody můžeme za příhodných geologických podmínek zvyšovat množství vody v podzemí a sytit tak pramenné vývěry níže v povodí.